jsem tady od nepaměti. Roztáčím kola hodin a společně s vámi vytvářím historii. Od prvního nádechu do posledního výdechu jsem součástí vašich životů. Každá událost v historii má svoji polohu a jedinečné časové souřadnice. Muzeum je stroj času, pomocí kterého můžete mezi těmito okamžiky cestovat. Tedy vítejte v muzeu a staňte se svědky událostí, které se odehrály dávno před tím, než jste se narodili. Expozice podrobně. Nebudete litovat. Historie je nejen poučná, ale i zábavná a naše muzeum je připravené na vaše toulky minulostí.